večer. Jelikož naše minulé setkání skončilo přesně v okamžiku, kdy svou hru ukončila poslední hráčka, mají ti dnešní hráči celý čas, který je nám vymezen pouze pro sebe a nemusí se o něj s nikým dělit. A proto vám jen rychle připomenu naše telefonní číslo 906 500 900 a teď už vám 10 adeptů milionových výher představím. Jan Mrázek, Kladno. Petr Mahovský, Břeclav. Petr Martínek, Vlašim. Pavel Rozbroj, Nový Jičín. Petra Rašková, Kladno. Radek Skácel, Karolín. Jarmila Němcová, Brumovice u Opavy. Ivan Vasilev, Plzeň. Alena Kmeťová, Litoměřice. Jiří Patočka, Jičín. Co se teď stane, to už všichni velice dobře vědí. Proběhne rozstřel a v něm je nutné vyřešit soutěžní úkol, který také bez okolků zadáme. Seřaďte manželky českého krále Karla IV. Chronologicky. Za A. Blanka z Valois, za B. Anna Falcká, za C. Anna Svídnická, za D. Alžběta Pomořanská. Nejdřív ze všeho vám zopakuji soutěžní úkol. Seřaďte manželky českého krále Karla IV. Chronologicky. Správná odpověď? Blanka z Valois, Anna Falcká, Anna Svídnická, Alžběta Pomořanská. Správně odpověděli? A vítězem se stala Jarmila Němcová. Jarmila Němcová přijela z Brumovic u Opavy, to znamená ze Slezska? Ano. Je to to, hodíte. Jste vdaná, máte jednu dceru, pracujete v pojišťovnictví. Ano, souhlasím. Vy jste ta, co tak zazvoní, nechcete pojistit? No, tak nějak, taky, no, tak. Dá se říct, taky tak, ano. Aha, no, tak to je záslužná činnost nakonec. Nepojištěný dům, jak se ukázalo, to může být velký problém. To máte někdy pravdu. Vaše zájmy, ruční práce, procházky v přírodě, zahrada, pes. Vy jste taková docela idylická bytost. Procházíte se přírodou, venčíte psa, pak něco uděláte na zájem, pak paličkujete krajíky třeba. To kvůli relaxaci. Kvůli relaxaci. A další zájmy, rekreačně plavání, volejbal. No to bývalo už tak moc ne, no. Sledovala jste třeba poslední někde vystoupení našich volejbalistů na mistrovství světa? Bohužel ne. Bohužel ne, no to je škoda. Tam je to škoda určitě. Byl vidění zajímavý volejbal, to příště se dívejte. V publiku manžel Jan. Dobrý večer. Dobrý večer. Co takhle manželka, prozraďte na ní něco, znáte jí dlouho? 22 let. 22 let a máte zprávy třeba ve škole, patřila k dobrým studentům? Nebo tak asi jo. No, asi jo. Asi jo. Takže tady by to měla všechno prodat, co se naučila třeba. Poznáme. Poznáme, no vidíte, to zněla tedy zlověstně skoro. Poznáme, no, uvidíme. Teď vám něco řeknu k pravidlům, protože začínáme. Řeknu vám naprosto plné znění, protože máte před sebou opravdu ještě 15 otázek. Bíle jsou vyznačeny záchytné body, to je otázka 5. a 10. Máte všechny 3 nápovědy, 50-50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrála, si odnést, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď u následující otázky. Teď vám položím první otázku a uvidíme, jak daleko se dostanete. Podle známého lidového rčení láska prochází za A dveřmi, za B hlavou, za C peněženkou, za D žaludkem. No, všechny možnosti jsou pravdivé, dá se říct, ale to D je správně. D je správně. Ježíš Maria, ne. Co? Ne, ne, to ne. Moment. No, láska. Já jsem se spletla s něčím jiným. To řekni, dokud neřeknu definitivně, tak nic se tam neobjeví. Až mi vydáte jasný povel, já se ještě přeptám, jestli to myslíte vážně a potom. Ale jo. Takže? To Dčko.
To Dčko tedy, přece jenom. Rozhodla jste se, jo. Definitivně. Dejme Dčko. No je to správně, nevím, proč jste se zarazila, je to tak. Druhá otázka za 2000 korun. Kolik nul má za číslicí 1 1 milion? Za A 3, za B 5, za C 6 nebo za D 7? No, tak to je C. C 6 tedy. Mm-hmm. Jste si jistá? Jsem. Dejme Cčko. Je to tak, máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Výtvarnému zobrazení Panny Marie oplakávající Krista sňatého z kříže se říká za A Piemont, za B Pierrot, za C Pieta, za D Piedestal. Je to za C Pieta. Za C Pieta, určitě. Určitě. Dejme Cčko. A máte 3000. Otázka čtvrtá za 5000 korun. Jaký je běžně užívaný název královské obory Velkého pražského parku u výstaviště? Za A prales, za B stromovka, za C lesopark nebo za D libosad? No, jestli to není chyták, tak je to B. B myslíte? Hmm. A to víte, tak přesto, že bydlíte no, ve Slezsku, ale... tak no, je to no, daleko. Troufnu si to tak troufne nějak. Troufne si to, ne? No. Čili Bčko chcete? Jo. Dejme Bčko. Tento park byl hodně poničen povodněmi, které zasáhly Prahu. Je to správně ovšem stromovka. Pátá otázka za 10 000, první záchytný bod. Které české ministerstvo se mimo jiné také stará o sport? Za A zdravotnictví, za B školství, za C vnitra nebo za D životního prostředí? On bych si typla dvě, ale nevím, poprosím diváky. Diváky, dobře. Diváci vám, předpokládám, s chutí pomohou, jestli ovšem správně to se pozná. Otázka je taková. Které české ministerstvo se mimo jiné také stará o sport? Za A zdravotnictví, za B školství, za C vnitra, za D životního prostředí. Hlasujeme teď. Od spodu 4% dostalo vnitro, 12% životní prostředí, 14% zdravotnictví a 70% školství. Já jsem uvažovala nad tím máčkem taky původně, ale... Protože to by přece... se nabízelo, že zdravotnictví se sportem má hodně společného. No tak uzachovalo sportu určitě. No, dám tam B, budu věřit divákům. Budete věřit divákům? Mm. Přestože občas jim to nevyjde. Občas jim to nevyjde, to vědí určitě. Myslíte? Mm-hmm. Chcete Bčko? B. Dejme Bčko. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy se tuším jmenovalo. Je to tak, máte 10 000. Se to líbí manželovi zatím? Dobrý. Dobrý. To bylo lakonické, stručné a jasné. Vám se tady líbí zatím? Zatím jo. Zatím jo, dobře. Položíme 6. otázku za 20 000 a uvidíme, jestli se vám tady bude líbit i nadále. Mm-hmm. Provádíme-li nějakou činnost každý den, pak ji gramaticky správným zápisem děláme za A denodenně, za B dennodenně, za C denodenně, za D dennodenně. Snažil jsem se o všechno vyslovit. Ježišmarja.
Tak, žákyně Němcová. To je krutý teda. Tak těch 50 na 50. 50 na 50, dejme tam 50 na 50. Brzo, ale... Tak zůstalo tam denodenně, nebo dennodenně? Tak to je moc teda divný. Teda mi připadá, že to může být obojí. To nejde, že? To může, rozumět by tomu bylo, ale jenom jedno je správně. Já dám to Ačko. Ačko chcete, čili denodenně. Jo. Chcete, abych dal Ačko? Nevezmete si ještě zbylou nápovědu? Ne, mám to označit Ačko? Dejme Ačko. Gramaticky správným zápisem. Denodenně? Dennodenně. Správná možnost je D. Takže jste odpověděla špatně. Bohužel. Ovšem, protože jste se jaksi v minulé otázce dostala 10 000, tak o ty už nepřijdete. Tuto částku vám odevzdám. Popřeju vám šťastnou cestu zpátky. Manžela vyzvu, aby příště vás přišel pomstit. To se tak nabízí. A my ho předpokládám, když tak přijdete do provodu. Taky. Ne? Mějte se krásně. Šťastnou cestu. Naschledanou. Už za chviličku začne další rozstřel. Ještě pořád to vypadá, že šanci na hlavní hru dostanou i další hráči, takže není důvod k žádné zbytečné nervozitě. Chce to jen trochu soustředění při řešení tohoto soutěžního úkolu. Seřaďte chronologicky uvedená města v pořadí, kdy se v nich konaly letní olympijské hry. Za A Mnichov, za B Montreal, za C Moskva, za D Mexiko. Zadání soutěžního úkolu vám ještě jednou přečtu. Seřaďte chronologicky uvedená města v pořadí, kdy se v nich konaly letní olympijské hry. Správná odpověď. Mexiko, Mnichov, Montreal, Moskva. Správně odpověděli a vítězem se stal Radek Skácel. Pan Radek Skácel přijel z místa s velice malebným názvem Karolín. Kde je Karolín? Karolín je nedaleko města Kroměříž. Aha, takže Hana tedy. No, dá se říct. Dá se říct. No, Karolín, a to je krásný název, Karolín. To zní přímo poeticky. Jste svobodný? Jste voják? Z povolání přímo. Aha. Uvedl jste, že rád chodíte do kina, divadla, když třeba nějaké kino, tak to máte radši, jako voják byste měl mít rád takové ty akční filmy. Takzvané. No, bych řekl pravý opak. Pravý opak. Něco o přírodě tak. Nebo romantického? Spíš ta příroda. Takže takové ty... Dobrodružný. Jo, dobrodružný, jasně. A takový to, když ten svalnatý hrdina prochází krajinou a kosí ty davy nepřátel. Ne. To vás nějak nezaujalo? Nezaujalo. Ono je to na pobezí sci-fi vždycky, protože to by asi v normálním životě možné nebylo. Nemáte rád tvarůšky? To tedy nemám. Proč? Takový dobře uležený tvarůšek. S máslem a s cibulí. Nebo v Olomouci to obalují a smaží. To ne. Nic. Znám tady ty pokrmy, ale vůně mi nedovoluje to jíst. V publiku máte početný doprovod poměrně. Synovec David, neteř Pavla, švagrová Oldřiška. Dobrý večer. Dobrý večer. Chcete něco říct k pravidlům? Ne, není potřeba, znám pravidla. Není potřeba. První otázka za 1 000 korun. Prázdninové období v médiích bývá nazýváno sezóna, za A dýňová, za B okurková, za C melounová, nebo za D houbová. Tak odpovědi jsou velmi pěkné, ale myslím si, že se říká okurková, to znamená, že B je správná okurková. Odpověď. Bčko chcete? Ano. Dejme Bčko. Odpověděl jste správně, máte 1 000 korun.
Druhá otázka za 2000 korun. O člověku, který je otrlý vůči svému okolí, říkáme, že má kůži za A sloní, za B žirafí, za C nosorožčí, za D hroší. Tak jsou to pěkná zvířátka, že je z Afriky, ale... No, zvířátka, jsou to spíše... Větší tak... zvířátka samozřejmě, tak... ale myslím si, nebo doufám, že je správná odpověď D, hroší kůže. Hroší kůži, ano. Tedy myslíte. Dejme Dčko. Je to hroší kůže a vy máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Co roste na Pražském mostě podle lidové písničky? Za A mateří douška, za B majoránka, za C rozmarínka, nebo za D borovička? Tak jsou to pěkné rostlinky, ale správná odpověď je C rozmarínka. C rozmarínka. Dejme Cčko rozmarínka. Na tom Pražském mostě rozmarínka roste, já nej, tam ne, ne, nic. Třetí otázka je správně odpovězená. Děkuji. Otázka čtvrtá za 5000 korun. Svítit potkávacími světly při jízdě autem v létě se u nás za A nesmí, za B musí, za C může. Nebo za D nemůže? No, protože tuto otázku nevím a nejsem si jistý, tak asi požádám publikum o nápovědu. Publikum o nápovědu žádáte? No, já publikum samozřejmě zopakuji otázku. Svítit potkávacími světly při jízdě autem v létě se u nás za A nesmí, za B musí, za C může, za D nemůže. Hlasujeme teď. Výsledky jsou zde. Otázka je, kolik z diváků jsou motoristé. To jasně, ještě další otázka. 7% nesmí, 11% nemůže, 13% musí a 69% může. Tak to potkávacími světly. Autory se potkávají, musí stlumit světla, takže je to... A v létě... Tady asi nehraje roli, je to ve dne nebo v noci. Ještě jedno, svítit potkávacími světly při jízdě autem se v létě u nás musí. Já bych věřil publiku. Budete věřit publiku? Občas, já tu otázku nevím, takže... Občas se netrefí tedy. Je mi to jasné, já to riskuju prostě. Chcete tedy Cčko? Dejte Cčko. Dejme Cčko. Světly potkávacími u nás se tedy zatím podle platných zákonů snad musí v zimě, v období zimní. Ano. V létě se tedy nemusí, přestože podle mého názoru je to mnohem bezpečnější. I za jasného slunečného dne, ale může. Je to správná odpověď. 5000 lety. Děkuji publikum za nápovědu, děkuji. Dobře, to je od vás hezké, pomohli vám. Ano, a můžete se podívat i díky jejich pomoci na pátou otázku za 10 000 první záchytný bod. Jak se říká světelkujícímu tichému výboji atmosférické elektřiny? Za A Eliášův oheň, za B Izajášův oheň, za C Jeremiášův oheň, za D Ozeášův oheň. To je další otázka, kterou nevím. Světelkující v tichém výboji. Já použiju nápovědu na přítele na telefonu. Přítele na telefonu tedy, dobře. Ano, a bude to pan Karel Galas. Pan Karel Galas. Ano. Zavoláme panu Karlu Galasovi. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem, je to pan Karel Galas. Ano, telefonu. Tady je se mnou pan Radek Skácel, kterého předpokládám znáte. Ano. Proč by vám jinak taky volal, kdybyste se neznali navzájem? Tak. Můžete mu pomoci? Určitě, pokud budu vědět. Jste dobře, takže jste k tomu tedy odhodlán, máte na to dohromady 30 vteřin, potom se spojení přeruší a pan Skácel určitě ví, že musí přečíst celou otázku, tak jak byla zadána. Takže, pane Skáceli, můžete začít teď. Dobrý, je to otázka z fyziky. Jak se říká světelkujícímu tichému výboji atmosférické elektřiny? Eliášův oheň, Izajášův oheň, Jeremiášův nebo Ozeášův oheň? Eliášův oheň. 100 pro, jo? 99%. Děkuju, naschle. Opatruj se, ahoj. Tak si ale nechal to jedno... To 1% si tam ale nechal, kdyby náhodou se nestrefil, že? Já jsem si tu odpověď, odpověď na tu otázku taky představil, Ačku, ale 100% jsem si nebyl jistý. Takže budu věřit na odpovědi po telefonu a dejte A. A to 1% tam tedy jaksi nesedí, že? Nesedí, ale riskuju to. Chcete Ačko? Chci Ačko. Dejme Ačko. Já tedy o tom ohni vím z literatury zejména. Údajně se to objevuje při plavbě přes nějaká moře nebo oceány, takže námořníci hodně ano. To údajně tedy vídali. No a je to pozorovatelné samozřejmě zejména za tmy při silném elektrickém poli. Také se to může projevovat na hrotech stožárů. No, jmenuje se to Eliášův oheň, máte 10 000. Prázdnou tedy už neodejdete. Děkuji, doufám, že ty otázky se zlepší. otázky zlepší, no. Co to je zlepší? Ty otázky jsou dobré, samozřejmě. Proto jsou hodné, jsou krásné, malebné. Jen na ně odpovědět. Šestá otázka za 20 000. Pražské povstání v roce 1945 vypuklo za A 1. května, za B 5. května, za C 8. května, za D 9. května. Takže tady nebudu váhat, protože jsem studoval historii, takže je bylo to 5. května, správná odpověď je B. Nemohlo se vám to nějak poplést všechno? No, doufám, že ne. Chcete 5. května? Co 5. května B? Dejme Bčko. Během povstání bylo v Praze postaveno 1600 barikád. A vy jste odpověděl správně, studoval jste dobře, máte za to 20 000. Sedmá otázka za 40 000 korun. Jak se v tenisové hantýrce nazývá jeden dosažený bod? Za A 14, za B 15, za C 16, za D 17. Takže správná odpověď je B 15. Určitě. Určitě, 100%. Hráváte tenis někde? Nehrávám tenis, ale sleduju tenis v televizi, takže se to dívám. Takže vás touhle otázkou tady nezaskočí. Já doufám, že ne. Dejme tedy Bčko 15. No je to správně, sledujete tedy s velmi pozorně. Máme 40 000. Takže otázky se zlepšily, podle vás? Zlepšily a moc. No vidíte, jen to řeknete a už se to stane zase. To je servis, panečku. Osmá otázka za 80 000. Který z těchto často navštěvovaných ostrovů má nejjižnější zeměpisnou polohu? Za A Korfu, za B Malorka, za C Kréta, za D Rodos. Tak zeměpis, ten byl můj oblíbený předmět, ale toto je dost náročná otázka. Malorka je spíš k severu, Rodos taky, Korfu je taky se jezdí. Já bych řekl, že nejjižnější. Dám si 50 na 50. Dejte 50 na 50 tedy. Milí počítači, tak, zůstala tam Kréta a Rodos. Já to risknu. A dám... Dám Cčko Krétu. Nemusíte riskovat, můžete si nechat 40. Ještě vydržme, já ještě popřemýšlím.
Já skončím. Skončíte? Nevím tu otázku 100%, skončím. Takže 40 tisíc vám stojí za to, abyste neriskoval a nechal si to část. Ano, ty 40 tisíc mě stojí za to, aby neriskoval. Ten pád by byl na 10 tisíc pro vás příliš krutý. Už je to dost velký. Takže nepřesvědčím. Takovým tím donucovací prostředky. Jasně, ale já bych si to potom vyčítal a to, to ne. Takže chcete ukončit hru, nechat si 40 tisíc. Je to vaše definitivní slovo, poslední. Slovo může. Ano, definitivně. Končíme tuto hru. Získal jste 40 tisíc, říkal jste předtím Krétu. Krétu, no. Dejme Cčko, mimo soutěž samozřejmě. Samozřejmě. Zúraznuji. Nevím, proč jste se zarazil. Vy byste to byl uhodl, je to skutečně Kréta. Měl byste teď 80 tisíc. No vidíte, slyšíte reakci. Diváci. Radši vrabec v hrsti, než holub na střeše. No to by byl holub, to by byl tučný holub. Mnohem tučnější, tenhle je takový vykrtlejší o něco. Jistě, ale je to holub. Je to holub. Jasně. Tady vám tedy odevzdám to, co jste si tady vybojoval. Mějte se krásně, loučím se s příbuznými. Naschledanou. Šťastnou cestu domů. Veselo bude za chvíli u jednoho rozstřelového stolečku. Komu se podaří uspět při řešení příštího soutěžního úkolu, ten si sedne do horkého křesla. Srovnejte některé ze světových osmitisícovek od nejvyšší k nejnižší. Za A Nanga Parbat, za B Annapurna, za C Lhotse, za D Makalu. Zopakujme si soutěžní úkol. Srovnejte některé ze světových osmitisícovek od nejvyšší k nejnižší. Správná odpověď? Lhotse, Makalu, Nanga Parbat, Annapurna. Správně odpověděl jediný člověk, Petr Martínek. Pan Petr Martínek je z Vlašimi. Jste ženatý, máte dvě děti, které za chviličku uvidíme. Jste vysokoškolák, státní zaměstnanec, učitel. Ale vzhledem k tomu rozstřelu, vy se nějak zajímáte o horolezectví třeba? Ani ne. Nebo studujete nějaké aspoň knihy o vysokých horách? Někdy jsem kdysi něco četl, no tak... A jak jste to tak jediný ze všech věděl? Jak ty osmitisíce... Já jsem to dal dohromady, no. Dal jste to dohromady. A přitom nejradši cestujete po Česku, jak jste nám o sobě prozradil. Kde se vám nejvíc líbí? No úplně nejvíc se mi líbí blízko bydliště, na Sázavě, na chatě rodičů. Tak tam je taky nádherně, to je nádherný kraj tam kolem Vlašimi právě. Lesy hluboké, takové kopečky, krásně tam. Výhru byste dal, to mě velmi tedy zaujalo, označil jste to jako 6x D. Daně, domov, děti, dluhy, dovolená, dopravní prostředek. Ale poslyšte, kolik byste si toho chtěl vyhrát tedy. To je to samo o sobě všechno. To byste se museli přijít opakovaně. Když nevyhraju nic, nic se nestane. No a jinak každá částka se do toho hravě rozpustí. Aha. 1000 korun třeba? To se dotknu úplně v pohodě. Jako nic, no tak budeme vám přát tedy, aspoň někteří, abyste vyhrál co nejvíc. A samozřejmě ti, kteří vám to budou přát úplně nejvíc, jsou synové Jan a Tomáš. Ahoj, kluci. Dobrý večer. Chcete něco pravidlu vědět ještě, než začneme? Ne. Nechcete? Tak se pustíme do první otázky. Určitě. Vykazuje-li někdo známky nadměrné inteligence, říkáme o něm, že mu to za A studí, za B pálí, za C lechtá, za D svědí. Tak asi Bčko pálí. Bčko pálí. Dejme Bčko. Říká se to tak opravdu, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Místnost pro oráče a čeledíny se nazývala
za A aula, za B kajuta, za C ratejna, za D studio. Tak zkusíme dát Cčko ratejna. Cčko ratejna. Dejme Cčko. Místnost měla větší rozměry a ti chudáci museli žít v ratejně. No to je tedy pěkné, ale je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Kdo bývali lízníci piva? Za A opilci, za B koštíři piva, za C zloději piva, za D dopíječi piva. No, zkusíme co na to publikum. Můžu poprosit? Publikum, to samozřejmě, že můžete poprosit. Oni mají každý takovou krabičku a tam mají příslušná tlačítka. Já jim ještě ke všemu řeknu otázku. Kdo bývali lízníci piva? Za A opilci, za B koštíři piva, za C zloději piva, za D dopíječi piva. Hlasujeme teď. Nejvíc hlasů, 77%, dostali ti koštíři piva. 16% dostali dopíječi, pouhých 5% zloději, ale ještě hůř dopadli opilci, nevím proč, 2% jenom. Já myslím, že se úplně svěřím do rukou publika. Dejte Bčko. Když se do nich svěříte a ty ruce budou příliš chatrné, tak se propadnete na nulu, víte to? No, nedá se nic dělat. Chcete tedy Bčko, koštíře piva? Dejme Bčko. Ti lidé dělali takovou věc, která, jak bych vám to vysvětlil, je oni... nemůžu najít slova, tak radši než je najdu, jak si uděláme pauzu. Sledujete od samého začátku, už jste jistě zvědaví, jak pan Martínek dopadl. A pokud se na nás náhodou díváte poprvé, prozradím vám, že telefonní číslo 906 500 900 vás může do tohoto studia přivést také. Ale pojďme zpátky do hry. Pan Martínek měl otázku, pro něj zdá se zapeklitou, třetí za 3000 korun, která byla taková, kdo bývali lízníci piva. Možnosti byly opilci, koštíři piva, zloději piva, dopíječi piva s pomocí diváků. A jejich 77% tuším procent zvolil pan Martínek možnost koštíři piva. A já mu teď řeknu, že ti lidé, ti lízníci, zkoušeli kvalitu piva, to znamená, byli to skutečně koštíři, máte 3000. Velmi děkuji publiku. Dobře, zdá se, že vám to velmi pomohlo tedy v této situaci. Čtvrtá otázka za 5000. Jak se jmenuje typ šachové hry hrané jedním výborným šachistou s mnoha slabšími? Za A paralelka, za B superpartie, za C sériovka, za D simultánka. Dčko. Dčko, určitě. Ano. Dejme Dčko. Je to správně, máte 5000. Otázka pátá za 10 000, to znamená první záchytný bod. Mravenečníci jsou živočichové, kteří patří mezi za A hmyz, za B savce, za C ptáky, za D plazy. Tak mám nějaký tip, ale... Dáme Bčko, savce. Bčko savce, myslíte? Když to nevyjde, spadnete na nulu. To už bylo jednou tady... Chcete tedy Bčko? Dejme Bčko. Takové zvíře, hodně chlupaté, s takovým dlouhým
abych se ho nějak nedotkl. Chtěl jsem si rypák, řekně, vystouplou obličejovou částí, pokud si na něj vzpomínám dobře. Má takový dlouhý, lepkavý jazyk, který, na který se lepí ti mravenci. No a je to, což je pro vás důležité, skutečně savec, dokonce chudozub. A bezzubé červy. No tak vidíte, všechno nakonec dobře dopadlo, máte 10 tisíc, už nemusíte se bát, že odejdete úplně s prázdnou. No, jsou před vámi další otázky, ještě jich tady celá řada. Podíváme se třeba ku příkladu na tu šestou za 20 tisíc. Které město neleželo v bývalé NDR, čili Německé demokratické republice, že? Za A Drážďany, za B Lipsko, za C Hanover, nebo za D Halle? Označte Cčko. Cčko Hanover, nebo Hanover. Proč myslíte, že zrovna to je? Já myslím, že ty ostatní... Tam se pořádali takový ty výpravy pro botičky a bačkůrky a... To vy ještě pamatujete? No, budete se divit, pamatuju. Dejte Cčko. Cčko chcete tedy, mám ho dát. Dejme Cčko. Z těch čtyř možností jste zvolil tu úplně nejsprávnější. Máte 20 tisíc. Ještě různé hrníčky umělohmotné se tam kupovaly a ubrusy takové. No, lžičky do filmu se tam kupovali. Těm košilím se říkalo dederonky kdysi, jo? To byly časy. Tak nic. Podívejme se radši do současnosti. Sedmá otázka za 40 tisíc. Koho hrál Vladimír Ráš ve filmu Bořivoje Zemana Byl jednou jeden král? Za A krále, za B uhlíře, za C rybáře, nebo za D prince? Viděl jste film Příslušný? Viděl dávno. Teď bych si tak dal znova publikum. No. Já to zkusím se jich zeptat, jestli by třeba... Ne, nebudu se jich, oni by ještě chtěli napovídat. Ne, žádné takové, teď už nesmějí. Ale máte ještě dvě nápovědy. To není tak málo. Já budu chvilku přemýšlet, já si zkusím něco vybavit z toho filmu. Výhodou naší soutěže je to, že můžete přemýšlet libovolně dlouho. Já si já tím zajdu něco nakoupit a potom... No, zavoláme. Zavoláte? Budeme volat pana Martina. Pana Martina, zavoláme mu a my to nějak vytočíme. Lukáš, prosím. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý den. Jmenujete se Martin. Ano, je to tak. Martin, je to tak. Tady je taky... Vlastně svým způsobem taky takový Martin, ale Martin malý, takový Martínek. Ano. Petr Martínek. Ano. Ten vás volá, chce vás jako pomocníka, jste ochoten se o to pokusit? Určitě. Určitě. Máte na to ovšem dohromady 30 vteřin, pak se spojení přeruší. Takže pane Martínku, vám nic nebrání, abyste začal teď. Čau Martine, koho hrál Vladimír Ráš ve filmu Bořivoje Zemana Byl jednou jeden král? Krále, uhlíře, rybáře, prince. Tak, správná odpověď je rybář. Určitě. Je to na 100%. Dobře. 100% rybář. Dobře, děkuju. Prosím. Měj se.
To znělo přesvědčivě, tedy 100%. To znělo velmi přesvědčivě. No, půjdeme do toho. Označte, prosím. Budete věřit Martinovi, tedy. Označte, prosím, C-čko. C-čko chcete? Mám označit rybáře? Dejme rybáře, C-čko. Je to jediný film, kde se sešel při společné práci Jan Werich a Vlasta Burian. To se nikdy pak už ani předtím, ani potom nestalo. Ale tak poměrně, když jejich výkon byl takový, že si člověk potom ty ostatní role tolik nevybavuje, že? Vladimír Rás tam hrál, dokonce tam zpíval i písničku. Ta písnička byla Píseň rybáře, takže skutečně hrál rybáře, máte 40. Dovolením ještě jednou poděkoval Martinovi. Děkuju. No, Martina to jistě těší, když něco takového slyší, ale byl si úplně jistý. Já si myslím, že to se nestává tak často, že by někdo řekl 100%. Vždycky si nechá aspoň nějaké to procentíčko. Takže tady vám opět pomohl. Diváci vám pomohli, přítel vám pomůže. Zbyla vám ještě jedna nápověda. Můžete se podívat na 8. otázku za 80 tisíc. Na které části těla bychom měli správně nosit diadém? Za A na krku, za B na ruce, za C na hlavě, za D na noze. To jsou věci teda. No, tak kde nosíte diadem, no? Já všude. Všude. Já to tak střídám. Krk. Ruka, noha, na břiše taky. No tady není. Tak mi dejte 50 na 50. No vidíte, že to jde. Dejme 50 na 50. Zůstal tam krk a hlava také tam zůstala. Tak dáme Ačko krk. Ačko krk. Když to nevyjde, spadnete na 10 tisíc, to víte. Můžete si nechat 40 tisíc. To říkám každému, to ne, z toho nic nevyvozujte významného. Teda předtím král, teďka král. To je... Asi nějak ten počítač usoudil, že jste vznešeného původu třeba. No. To ho nemohlo napadnout. Já zkusím motivovat trošku. Takhle ukážu, co byste tady mohl získat. To vím. Co se může stát horšího, než že spadnete na 10 tisíc, no? Myslím, když tady třeba pán jeden vypadl z milionu, který už měl na 320 tisíc, to bylo horší o něco, že? Tohle zase... Tak říká, člověk v životě přijde o víc kolikrát. Tak zkuste C-čko hlavu, přemluvil jste mě.
Čemu jsem vás přemluvil? No, můžete si nechat 40 tisíc. K odpovědi. Dejte tam C-čko. C-čko hlavu tedy. Předtím jste říkal krk. Dejte C-čko hlavu. Chcete C-čko? Definitivně. Dejme C-čko. Původně to bylo hedvábné nebo vlněné, taková páska, symbolizující vítězství. Potom se z toho vyvinulo cosi honosnějšího. Nosili to byzantští císaři. A původně to byla čelenka, posléze koruna, takže se to skutečně nosilo na hlavě, máte 80 tisíc. Dlouho jste přemýšlel, ale nakonec jste tedy dosáhl toho, že máte 80 tisíc a nejenom to, budete moci přijít příště, začnete sice bez nápověd, nicméně na otázce 9. za 160 tisíc, no kdyby to vyšlo, tak ještě z toho může být velmi zajímavá výhra. No. Kluci, zvu vás taky, samozřejmě doufám, že přijdete podpořit tatínka. Přijdete, tak. To jsem chtěl slyšet. Loučím se s vámi, ještě mi neutíkejte, odejdeme společně potom. Tak jsme zase dospěli až k samému konci. Připomenu vám tedy naši internetovou adresu www.1.7.cz a telefonní číslo 906 500 900. A teď už se za nás oba s vámi rozloučím. Hezký večer a nashledanou.